Ahoj, jsem Marián z Cykloportu. Dnes pro vás mám video o tom, jak se řídit přehazovačku. Co si budem povídat, pro spoustu cyklistů je to tak trochu tajemný komponent, který často zlobí. Má na sobě šrouby a matičky, o kterých každý ví, že slouží k seřizování, ale přesnou funkci spousta z nás jen tuší. Teď máte možnost udělat si v tom jednou provždy pořádek. Dozvíte se například, co znamenají písmena L a H, která na přehazovačkách často vídáme, a ukážeme si, jak správně přeřídit svislou polohu přehazovačky, která má na přesnost řazení velký vliv, hlavně u 12 rychlostních systémů řazení. To všechno bude prezentováno na určitém postupu, který ale není důležitý. Snažil jsem se hlavně o to, aby šel z videa pochopit princip toho, jak jednotlivé prvky přehazovačky fungují a k čemu slouží. Skvělé na tom je, že když pochopíte princip seřízení přehazovačky slankem, bude se vám snadněji seřizovat i elektronické řazení, protože v tomhle ohledu se toho u elektriky zas tak moc nezměnilo. Tak pojďme na to. K seřizování přehazovačky používáme spodní a horní doraz, stavěcí šroub pro svislou polohu děla přehazovačky a stavěcí šroub pro napnutí lanka. Dorazy nemají na stranu nic jiného, než omezit dráhu, po které se může přehazovačka pohybovat. Horní doraz je označen písmenem L z anglického low jako nízká rychlost, omezujeme jim pohyb přehazovačky směrem nahoru, zabráníme tak spadnutí řetězu za velký pastorek. Spodní doraz bývá označen písmenem H z anglického high jako vysoká rychlost. Omezujeme jim pohyb kladky přehazovačky směrem dolů a tím zabráníme spadnutí řetězu za malý pastorek. Třetí šroub je určen pro nastavení svislé polohy těla přehazovačky. Alfou a omegou seřízení přehazovačky je správné napnutí lanka, kterým ladíme přesnou polohu kladky přehazovačky na zvolené poloze páky. Abychom uměli přehazovačku dobře seřídit, musíme dostat pod kůži tyto tři věty. Když otáčíme stavěcím šroubem doleva, povolujeme jej a napínáme tak lanko přehazovačky, které táhne proti pružině a tím posune kladku přehazovačky směrem nahoru k velkému pastorku. Naopak, pokud tento šroub utahujeme, tedy otáčíme doprava, povolujeme tím lanko a kladka přehazovačky putuje směrem dolů k malému pastorku. Protože spodní polohu přehazovačky může ovlivňovat napnutí lanka, před seřízením dorazu jej povolíme stavěcí šroubem na přehazovačce i na řadící páčce. Řadící páčku dáme do polohy, jako by byl zařazen nejmenší pastorek a zkontrolujeme pohledem na lanko přehazovačky, jestli je opravdu volné. Poté si vezmeme příslušné nářadí a najdeme na přehazovačce šroub s označením H. Pokud není šroub označen, najdeme ho metodou pokus omyl tak, že přitáhneme napřed jeden a když se nic nestane, tak i druhý stavěcí šroub, až uvidíme, že se kladka přehazovačky pohnula. Šrouby dorazů jsou většinou vedle sebe, takže máme šanci 50 na 50. Pokud jsme se netrefili na poprvé, tak nezapomeneme vrátit šroub do původní polohy. Teď povolíme šroub, o kterém již víme, že jde o šroub spodního dorazu a poté ji začneme přitahovat, až nám řetěz začne nabíhat na druhý pastorek. Pak jej povolíme o půl otáčky, když cvakavý zvuk nabíhání na druhý pastorek nepřestane, znovu povolíme o půl otáčky a pak ještě tolikrát, kolikrát je potřeba, než řetěz přestane nabíhat na další pastorek. Tím dostaneme vodící kladku přehazovačky do polohy co nejblíže k druhému pastorku. Je to výchozí poloha a později můžeme tuto polohu ještě doladit, když bude potřeba, ale teď máme hotovo. Na většině dnešních kol je indexované řazení. To znamená, že páčka má pro každou rychlostovou polohu, která nastaví správně seřízenou přehazovačku do pozice, kdy přesune řetěz z jednoho pastorku na druhý. Tyto polohy jsou velmi přesné a každá malá odchylka má za následek nepřesnosti při řazení. Pohyb z řadící páčky na přehazovačku je přenášen ocelovým lankem pomocí jednotlivých kroků řazení. Lanko vlivem namáhání a dalších vlivů, jako je teplota a míra znečištění, pracuje. Proto je běžné, že je občas potřeba během jízdy jeho napnutí doladit. Většinou stačí, když pootočíme stavěcí šroub na řadící páčce a je to. Časem si získáme cit a bude to opravdu hračka,
Předtím je ale potřeba dobře vědět, proč šroubkem točíme a musíme si být 100% jistý, na kterou stranu a co přitom dělá přehazovačka. Zatímco s nastavením dorazu a svislé polohy přehazovačky hýbeme jen velmi zřídka a pokud nedojde k uhnutí patky, tak by k tomu vlastně neměl být ani důvod. Drobná změna napětí lanka je běžná věc, na kterou máme uřazení stavěcí šroub k tomu určený. Cílem napnutí lanka je najít takový tah, aby nám cvaknutí na řadící páčce přemístilo přehazovačku do požadované polohy. Lankem můžeme tuto polohu ovlivnit tak, že jej povolením stavěcího šroubu napneme a posuneme tím kladku přehazovačky nahoru, nebo jej naopak utáhneme a kladku přehazovačky posuneme směrem dolů. Začneme tím, že nastavíme napnutí lanka na nejmenším pastorku. Půjde nám o to najít takovou polohu kladky přehazovačky, kdy lanko donutí přeskočit na zařazený pastorek a řetěz bude co nejblíž k dalšímu pastorku. Předtím než začneme, zařadíme na nejmenší pastorek a pokud máme kolo se třemi převodníky, tak použijeme prostřední převodník. Zašroubujeme na doraz stavěcí šroub na přehazovačce i řadící páčce, poté na páčce šroub povolíme o dvě otáčky zpět, abychom dostali prostor nejen pro utažení, ale i pro povolení lanka. Zařadíme o jeden rychlostní stupeň nahoru a budeme povolovat stavěcí šroub na přehazovačce otáčením doleva. Tím, že ji povolíme, prodloužíme dráhu lanka, které se začne napínat a posouvat přehazovačku směrem nahoru, až nám řetěz naběhne na další pastorek. Pokud jsme šroube museli otáčet tak dlouho, až jsme ji úplně vyšroubovali a řetěz na pastorek nepřeskočil, znamená to, že lanko je namontováno způsobem, který nedovoluje jeho správné napnutí. Ujistíme se, že máme zařazený nejmenší pastorek a správně seřízený spodní doraz. Utáhneme stavěcí šroub otáčením doprava a povolíme šroub, kterým je upevněno lanko k přehazovačce. S pomocí kleští jej zamírného tahu opět přišroubujeme, pak opakujeme postup s napínáním lanka. Otáčíme stavěcím šroubem doleva, až nám řetěz skočí na další pastorek a přestane vydávat falešné zvuky. Pokračujeme v povolování šroubu. Otáčíme jim dále směrem doleva, až nám řetěz začne nabíhat na další pastorek. To se projeví cvakáním a při bližším pohledu vidíme, jak je řetěz s tímto pastorkem nabírá. Teď otočíme šroubem o půl otáčky vpravo, poslechneme si řetěz a pokud zvuk neustane, po kouscích povolujeme, až nám řetěz přestane cvakat. Teď máme hotové základní napnutí a můžeme zařadit o další rychlostní stupeň nahoru. Při troši štěstí nám bude přehazovačka řadit bezchybně až na největší pastorek, ale často je potřeba jít ještě trochu doladit. Pokračujeme v otáčení klikami, postupně řadíme další převody směrem nahoru a pozorujeme, jestli řetěz správně nabíhá na jednotlivé pastorky a nevydává žádné špatné zvuky. Pokud během řazení uslyšíme cvakání, znamená to, že kladka přehazovačky není v tento moment ve správné poloze, většinou řetěz nabíhá na větší pastorek. To vyléčíme tak, že pomalu otáčíme stavěcím šroubem doprava. Tím jej utáhneme, povolíme lanko a kladka přehazovačky se posune dolů. Pokud stále slyšíme cvakání, otočíme stavěcím šroubem o další čtvrt až půl otáčky a pokračujeme v tom do té doby, než se řetěz stiší. Pokud nemáme seřízený horní doraz, tak před zařazením na největší pastorek zastavíme brzdou otáčení kola a zařazení na poslední pastorek provedeme opatrně. Hrozí nám totiž, že by nám řetěz mohl spadnout do výpletu a poškodit kolo. Pokud máme kolo se 12 rychlostmi, je lepší v tuto chvíli seřídit horní doraz a svislou polohu přehazovačky. Ve videu si o tom povíme za chvíli. Teď z velkého pastorku řadíme postupně dolů a sledujeme, co dělá řetěz. Pokud se nám zdá řazení směrem dolů pomalé nebo nedokonalé, můžeme trochu povolit lanku. Bude to mít ale vliv na řazení směrem nahoru, takže po povolení lanka musíme zkusit, jestli řazení na lehčí převody funguje správně. Celé je to ohledání takové polohy lanka, aby přehazovačka řadila správně oběma směry. Pokud se nám nepovede lanko seřídit a nemáme zatím velkou praxi, znovu zařadíme na nejmenší pastorek, povolíme stavěcí šroub lanka, zkusíme to celé ještě jednou a máme přitom na paměti. Přitahuji stavěcí šroub, povoluji tím lanko a přehazovačka jde směrem dolů díky pružině, která ji táhne. Povoluji stavěcí šroub, napínám lanko a přehazovačka jde směrem nahoru, protože lanko přetlačí pružinu, která ji táhne dolů.
Občas se to ze začátku dost plete a je důležité vždy na poprvé trefit správnou stranu a být si jistý, co v dané chvíli dělám s přehazovačkou. Když se to nebude dařit, může být chyba jinde, o tom si povíme za chvíli. Půjde nám o to nastavit šroub horního dorazu do takové polohy, ve které řetěz hladce naběhne na největší pastorek, ale nespadne za něj. Zařadíme opatrně na největší pastorek. Pokud nám nejde na největší pastorek zařadit, může to být tím, že je doraz horního šroubu příliš utažený. Můžeme se o tom přesvědčit tak, že vezmeme za přehazovačku a zkusíme ji posunout rukou. Pokud to nejde, brzdí nás doraz, pokud to jde, máme málo napnuté lanku. Pokud řetěz na pastorek naběhne, opět zastavíme otáčení kola a zařadíme na největší pastorek. Točíme přitom klikami a pozorujeme, co dělá řetěz. Pokud má snahu přepadnout přes pastorek, vezmeme si příslušný nástroj a začneme otáčet stavěcím šroubem až do té doby, než ucítíme odpor dorazového zobáčku přehazovačky. Poté povolíme šroub otočením o jednu otáčku doleva, zmáčkneme řazení, jako bychom chtěli řadit o další pastorek nahoru a pozorujeme, co dělá řetěz. Pokud nespadne, zkusíme ještě několikrát silně zmáčknout řazení, abychom se ujistili, že řetěz nemůže v žádném případě spadnout za pastorek. Kdyby se to tímto způsobem povedlo, otočíme o další čtvrt otáčky vpravo a postup opakujeme až do té doby, než nám řetěz přestane padat. Většina přehazovaček je vybavena šroubem, který můžeme nastavit vzdálenost horní kladky přehazovačky od pastorku. Pokud máme na kole méně než 12 převodů, zařadíme nejmenší převodník, největší pastorek a pomocí stavěcího šroubu nastavíme vzdálenost horní kladky přehazovačky od zubu největšího pastorku tak, aby byla mezera mezi nimi velká zhruba 5 až 8 mm. Kladka, která je příliš blízko k pastorku, dělá tento zvuk. Můžeme ji také zkusit nastavit co nejblíže k pastorku tak, že najdeme první polohu, ve které tento zvuk neuslyšíme. Některé novější přehazovačky Shimano mají na vnitřní straně vnějšího vodítka risku nakreslenou mezi dvěma šipkami, podle které můžeme tuto vzdálenost nastavit. Zejména u 12 rychlostních přehazovaček má svislá poloha vodítka na řazení velký vliv, proto je dobré tuto risku k nastavení použít. Úkol s jednopřevodníkem a kazetou s největším pastorkem 50 až 51 zubů nastavíme tuto vzdálenost tak, aby se zuby největšího pastorku kryly s touto riskou. Zuby mají různou velikost, řídíme se podle toho nejdelšího. U kazet s menším maximálním počtem zubů na pastorku nastavíme nejdelší zub doprostřed mezi šipky. Záleží ale na konkrétní kombinaci počtu zubů na kazetě, počtu pastorků a délce vodítka. Lze to najít v manuálu přehazovačce, do popisku videa dám odkaz na PDF tabulku. 12 rychlostní přehazovačky SRAM jsou na vzdálenost kladky od pastorku obzvláště citlivé, proto velmi doporučuji koupit si za pár korun jednoduchou měrku. Po jejím použití si budete vždy jistí, že máte vodítko ve správné poloze a přehazovačka bude fungovat lépe než při nastavení od oka. Odkaz na ní najdete také v popisku videa. Ne všechno v nářadí je potřeba mít doma, ale zrovna tenhle kousek ušetří spoustu starostí. Tahle měrka funguje pro pastorky 50 i 52 zubů, na trhu je ještě starší červená měrka, ta je určená jen pro pastorky 50 zubů. Postup nastavení je následující. Zařadíme na druhý největší pastorek a měrku nasadíme na největší pastorek tak, aby se zuby dotýkaly vnitřního povrchu měrky. Posuneme kazetu s měrkou, až se měrka dotkne horní kladky přehazovačky a kladku nastavíme pomocí stavěcího šroubu do polohy, kdy riska míří do středu kladky přehazovačky. No a to je vše. Jak vidíte, není to taková věda, jak by se někomu mohlo zdát, že? Dva šroubky, které zabraňují přehazovačce v tom, aby cestovala tam, kam nemá. Další šroubek pro nastavení vzdálenosti kladky od velkého pastorku. A lanko, které musí být správně napnuté. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud chcete vidět další, nezapomeňte to tady začít odebírat. Točit videa mě baví a moc rád bych v tom pokračoval, ale bez vás a bez kladné odezvy by mě to asi brzy bavit přestalo. Pak by bylo lepší věnovat se ve volném čase něčemu jinému. Je to už dlouhých 15 let, co se mi cyklistika stala vysněným povoláním a za tu dobu jsem se naučil a dozvěděl spoustu věcí, o kterých bych se s vámi rád podělil.
Budu rád, když mi napíšete do komentářů, jak se vám seřizování dařilo a jestli vám tento návod v něčem pomohl. S trochou cviku si dokážete přehazovačku seřídit tak, že bude řadit naprosto dokonale. Uvidíte, že vás často od dokonalého řazení dělilo jen po otočení jedním šroubkem na správnou stranu. S lankem se nemusíte bát experimentovat, ale důležité je mít přitom dobře seřízený horní doraz. Někdy se totiž může stát, že když lanko napnete víc, než bylo dřív a dorazový šroub nezabrání přehazovačce v cestě, může v extrémním případě dojít k tomu, že se přehazka namotá do výpletu. Pokud přehazovačka neřadí, kromě dorazu a napnutí lanka může být na vině ohnutá patka nebo zanesené bovdeny, ale to už se do dnešního videa nevejde, protože se bojím, že by z toho byl nakonec celovečerní film. Tak se mějte a u dalšího videa se těším na viděnou.